V naší zemi je mnoho jedinečných míst, která svou hodnotou a významem překračují hranice a čas. Díky talentu, odvaze a práci našich předků byl vytvořen odkaz, který můžeme považovat za naše národní klenoty. Dědictví, o které je třeba pečovat a chránit ho pro budoucí generace. Praha měla na rozdíl od jiných světových metropolí velké štěstí. Nikdy totiž neprošla zásadní přestavbou v jednotném stavebním stylu. Gotiku, renesanci či baroko harmonicky doplňují milníky moderní architektury a dohromady tak vytvářejí okouzlující celek. Právě tato jednota v rozmanitosti učinila z Prahy unikátní a po celém světě obdivovaný klenot. K jeho lesku přispěl na počátku 20. století i slovinský architekt Josip Plečník. Muž, v jehož díle se prolínají historické stavební slohy s moderními, stejně jako v Praze samotné. Plečník byl svérázný umělec i člověk. Za velkou část své práce odmítal přijmout peníze i uznání. Neochvějně věřil v Boha a ctil odkaz předchozích generací. To se odráží v jeho díle, které unikátním způsobem kombinuje moderní architekturu s historickými prvky. Výraznou stopu zanechal Plečník na Pražském hradě. Do tradičního sídla českých králů citlivě zakomponoval odkaz na vznik Československé republiky a myšlenky prezidenta Masaryka. Plečníkovo dílo je ale mnohem rozsáhlejší a překračuje hranice. Způsob, jakým propojil Prahu s Lublaní, představuje klenot, který je inspirací i pro moderní Evropany. Proto se Česká republika rozhodla společně se Slovinskem nominovat Plečníkovo dílo na zápis do seznamu kulturního dědictví UNESCO. Josip Plečník se narodil v roce 1872 v Lublani do rodiny truhláře. Podle tradice měl pokračovat v otcových šlépějích, ale osud a nesporný talent ho zavedli do Vídně, kde studoval u profesora Otto Wagnera. Jeho spolužákem byl i pozdější slavný český architekt Jan Kotěra, který Plečníka před vypuknutím první světové války pozval do Prahy, aby vyučoval na umělecko-průmyslové škole. Vznik Československa zastihl Plečníka v Praze a díky doporučení českých kolegů architektů jej v roce 1920 Tomáš Garrigue Masaryk pověřil rozsáhlými úpravami Pražského hradu. Plečník si našeho prezidenta velmi vážil, považoval jej za dovršitele českého národního hnutí. Po důkladných diskusích se rozhodli proměnit Pražský hrad v moderní sídlo demokratického prezidenta, otevřené široké veřejnosti. Spolupráce s Masarykem měla ovšem háček. V Lublani byla po první světové válce založena univerzita a Plečník na ní přijal místo profesora. Do Prahy dojížděl pouze o prázdninách a veškeré práce řídil korespondenčně ze svého lublaňského ateliéru. Ten je stejně skromný, jako byl samotný Plečník. Architekt vystačil s profesorským platem a za své návrhy si nebral honorář, což platilo i u Pražského hradu.
Vzdálenost mezi Lublaní a Prahou Plečníkovým myšlenkám a vizím rozhodně neuškodila. Naopak ukázala se být přínosnou. Kostel Nejsvětějšího srdce Páně na Pražských Vinohradech je přímo učebnicovou ukázkou propojení středomořské kultury s architektonickou velkorysostí středoevropské metropole. Projekt od počátku provázela řada obtíží. Kromě problémů s financemi a pozemky to byly především připomínky církevních a metropolitních úředníků. Přijat byl nakonec až čtvrtý návrh a samotná stavba začala v roce 1928. Kostel Nejsvětějšího srdce Páně v sobě zahrnuje právě to, co je Praze vlastní. Architektonickou jednotu v rozmanitosti. Jednotlivými prvky a detaily cituje mnohé kapitoly z historie architektury, včetně archaických, orientálních, antických i středověkých staveb. Plečník si také pohrál s královskou symbolikou, která se přímo nabízela. Na Královských Vinohradech, uprostřed náměstí krále Jiřího, vystavěl chrám zasvěcený srdci Krista krále a špičku jeho věže korunoval královským jablkem. Odkaz na slávu českého království je zakomponovaný také do fasády. Výstupky na stěnách mají připomínat hermelínový plášť. Plečník ovšem nemyslel jen na symboliku. Členitá fasáda díky kresbě stínů mění během dne svou podobu a doslova tak ožívá. Kostel Nejsvětějšího srdce Páně je na první pohled neopakovatelný originál. Ale abychom pochopili, o jak výjimečnou církevní stavbu se jedná, musíme vstoupit dovnitř a pokusit se pochopit Plečníkovy myšlenky a vize. Plečník neustále hledal optimální podobu moderního svatostánku. Domníval se, že jednou z cest je návrat do starokřesťanské doby a sladění architektury s demokratickým duchem prvních křesťanských obcí. Toužil vytvořit prostor, kde kněz i věřící budou mít k sobě blíž a daleko intenzivněji tak pocítí svátost bohoslužby a vzájemnou sounáležitost. Tato jeho představa silně rezonovala také s atmosférou budování nového masarykovského Československa. Interiér lodi koresponduje s exteriérem a tvoří ho jednoduché geometrické prvky. Na cihlové stěny navazují v horní části obdélníková okna s vitrážemi Karla Svolinského. Jejich základním motivem je kříž tvořený hřeby a planoucím Kristovým srdcem.
Terracová podlaha je pokryta kruhy, symboly dokonalosti a věčnosti. Kruh ohraničuje i plastiku Krista od sochaře Damiana Pešana, umístěnou v čele oltáře. Nad ní se pak vznáší kruhový lustr. Mimořádnou pozornost zasluhuje rovněž plečníkův obdivuhodný smysl pro sebe menší detail. Prostor lodi je zhora uzavřen dřevěným stropem. Čtvercové kazety jakoby byly v opozici ke kruhům na podlaze a doslova se vznášejí nad hlavami věřících. Jen málo kdo ale tuší, jak dokázal plečník tak rozsáhlou stropní plochu zavěsit bez jediného podpůrného sloupu. Odpověď se skrývá v podkroví. Plečník se sice rád nechával inspirovat nejstaršími stavebními postupy, ale při své práci neváhal používat i netradiční a moderní technologie. Strop kostelní lodi zavěsil na důmyslnou kovovou konstrukci, kterou bychom čekali spíše u železničního mostu přes Vltavu, než v podkroví Vinohradského chrámu. Nově založená Mladá republika hledá svoji identitu a součástí tohoto procesu je i příklon k moderní architektuře. Funkcionalisté hlasitě vykřikují smrt ornamentu a tvorba slovinského architekta je v tomto kontextu nezřídka kritizována jako zastaralá až kýčovitá. Jenomže plečník svým kritikům dokázal rampou ve věži kostela docela vtipně odpovědět. Funkcionalisticky čistou rampu, která nahrazuje tradiční schody do zvonice, umístil plečník do míst, kam se široká veřejnost nedostane. Svým kritikům tak vlastně vzkázal, umím navrhnout i veskrze moderní prostor, ale Dům Boží si zasluhuje přístup, který pracuje s věčností, nikoli s diktátem doby. Zatímco nahoře v chrámu převažují moderní stavební postupy, v podzemí se architekt vrací do středověké Prahy. V základech budovy umístil odkaz na dobu vlády Karla IV., tedy panovníka, který Praze vtiskl tvář moderní evropské metropole. Plečník cítil, že místo, na kterém zbudoval nový chrám, není protchnuto bohatou českou historií. Pod hlavní loď proto umístil působivou kryptu a do jejího oltáře zasadil části zdiva nalezené při úpravách Pražského hradu a katedrály svatého Víta. Symbolicky tak propojil kostel Nejsvětějšího srdce Páně s hlavním svatostánkem v zemi. Plečník vytvořil pro Prahu svatostánek, ve kterém si podávají ruce středomořský antický svět, starokřesťanské tradice, sláva království koruny české i moderní architektura. Naopak do svého díla v rodné Lublani otiskl odkaz Karla IV. A věhlas jeho gotických stavebních hutí.
Bezprostředně po svém návratu do rodné Lublaně nemá Plečník žádné zakázky a tak svůj čas dělí mezi pedagogickou činnost na univerzitě a pražské úkoly, tedy hrad a první návrhy Vinohradského kostela. Až v polovině 20. let začíná prolublaňský magistrát projektovat celkové urbanistické uspořádání slovinské metropole. Ta se jeho zásluhou stává moderním městem. Zásadní proměnou prošlo pod Plečníkovou taktovkou prakticky celé centrum města kolem řeky Lublanice. Hlavní tepnu tvoří Trojmostí, pomyslný středobod Plečníkova urbanistického díla. Buclaté balustrády a schody vedoucí k řece odkazují na inspiraci Benátkami. Nicméně nápad unikátního trojjediného mostu si mistr přivezl z Prahy. Podnětem pro něj byla provizorní dřevěná lávka, která stála vedle rozestavěného Mánesova mostu. Východním směrem od Trojmostí umístil Plečník tržnici, která dodává nábřeží monumentální dojem a podtrhuje panorama města. Architekt podle svého zvyku promyslel celé nábřeží do posledního detailu. Pečlivě vybíral hlavice sloupů, navrhl pouliční osvětlení, řešil místa pro přístup k vodě i pro luky mezi historickými domy. Praha, Lublaň. Tento dialog pokračuje i v Plečníkově lublaňském kostele svatého Františka. Jak jsem již zmínil, Vinohradský kostel Nejsvětějšího srdce Páně byl postaven až podle čtvrtého architektova návrhu. Předchozí varianty však naštěstí nepřišly na zmar. Podle druhé z nich postavil Plečník tento kostel na předměstí zvaném Šiška. Možná nechybělo mnoho a náměstí Jiřího z Poděbrad vypadalo trochu jinak. Plečník se inspiroval klasickým dorským chrámem, ke kterému dosadil zvonici se strmou kuželovou střechou ve stylu anglického barokního klasicismu. Tedy opět harmonie mezi různými stavebními slohy a hledání netušených souvislostí. Jednota v rozmanitosti panuje také uvnitř. Čtvercový prostor chrámové lodi ohraničují mohutné sloupy z neomítnutých cihel, spočívající na masivních podstavcích. Projekt tradičně provázely tahanice s městskými i církevními úřady a nedostatek financí, což autora nutilo volit úsporná, ale o to důmyslnější řešení. Podlahu kostela například kryje asfalt a každý lustr měl svého osobního mecenáše. Díky tomu se může kostel svatého Františka pochlubit pozoruhodnou sbírkou svítidel. Ještě větší výzva k improvizaci na Plečníka čekala při stavbě kostela svatého Michala na Blatech za Lublaní. Zadání stavby kostela svatého Michala na Blatech bylo jako stvořené pro mistra Plečníkova charakteru. Postavit kostel s minimálními náklady a přesto dostatečně reprezentativní. Podle některých kritiků prý Plečník už v tomto případě překročil hranici mezi kýčem a uměním.
Jenomže tohle hnidopišské hodnocení uměnovědců těžko obstojí, když si uvědomíme, že kostel byl určen především místním zemědělcům a Plečník proto pracoval se symbolikou i materiály, které jsou jim blízké. Skutečnosti, že se kostel nalézá uprostřed vysušené bažiny, podřídil architekt konstrukci budovy. Do přízemí umístil farářův byt a samotnou chrámovou loď pak do prvního patra. Vstupní portál kostela tvoří kamenná zvonice, jejíž hmotnost odlehčují prolamované oblouky. Nedostatek peněz řešil Plečník opět velmi svérázně. Část stavby platil sám a z úspor svého bratra. Sloupy nesoucí krov jsou ve skutečnosti betonové trubky městské kanalizace. Architekt je nechal vybrousit a pokrýt malbou. Kamenný plášť pak na několika místech zase nahradil levnějším a lehčím dřevem. Pozoruhodný je i lidový mobiliář blízký venkovskému prostředí. Svítidla jsou vyrobena například z tureckých mlýnků na kávu nebo kravských rohů, které pocházejí z vykopávek římských hradeb v Lublani. Bohabojný Josip Plečník věřil, že smrt je okamžikem, kdy každý člověk bez rozdílu stane před stvořitelem. Pro lublaňský hřbitov s příznačným názvem Žalé vytvořil proto fascinující pietní místo. Pozůstalým tak poskytl příležitost více než důstojně se rozloučit se zemřelými a vypravit je na poslední cestu. Osudovost místa zdůrazňuje mohutný portál. Vítězný oblouk je oslavou nového života po smrti. Představuje bránu, za kterou začíná jiný svět. Volné průhledy na oblohu mezi sloupy a architrávy mají zemřelým ukázat směr a pozůstalým pomoci utišit jejich bolest. V areálu je umístěno celkem 14 kaplí, stejně jako bylo zastavení Ježíše Krista. Jednotlivé kaple byly budovány postupně a ke každé z nich Plečník přistupoval individuálně. Všechny mají nápaditě vyřešené osvětlení, okna či sloupy. V interiéru navrhl originální svítidla, lustry, krucifixy i oltářní obrazy. Josip Plečník vtiskl svému rodnému městu novou, moderní podobu. Ale stejně nezištně nabídl svůj talent i do služeb českého národa. Vděčíme mu nejen za unikátní sakrální klenot na Královských Vinohradech, ale svůj nezaměnitelný otisk zanechal i na Pražském hradě. Do tradičního sídla českých králů zakomponoval odkaz na myšlenky a dílo prvního československého prezidenta. Zanechal tak výrazné poselství těm, kteří přijdou po Masarykovi. A inspiraci. Inspiraci Plečníkovou touhou sloužit národu a také skromností. Mistrův hrob na Žalé je stejně prostý, jako byl jeho život. Plečník jej však dokázal naplnit neobyčejným dílem.
dílem, které je prostoupeno věčným dialogem starého s novým, duchovního s pozemským.